from Martin. I will help him with the translation of this conversation. Okay, yeah. Okay, okay. Takže, já tě tady vítám. A jsem rád, že jsi přijela na casting. He likes that you are here and you came on this casting. Mm-hmm. Tak jenom taková informace, musíš s tím souhlasit. Tenhle casting se natáčí na dvě kamery, tak jestli je to pro tebe OK, jestli s tím nemáš problém. One thing, this casting is shooting on this camera. It's necessary to our business, our company. It's okay for you? Yes. Okay. Okay. Tak, že si zeptám teď na pár základních informací ohledně ní a pak budeme pokračovat v nějakém castingu ohledně praktických věcí. He will ask you for some information, some basic information, and later we will continue with others. Tak, tvé jméno? What's your name? Alexis Bardot. Alexis Bardot. Mm-hmm. Jestli jsi rozuměl. Mm-hmm. To je tam. Jo. I'm Steve, nice to meet you. So, kolik je let? How old are you? 18. Mm. Pěkný. Pěkný. Mám rád mladý maďarský holky. He likes young Hungarian girls. Yeah. Yeah, Hungarian, yeah. Jestli už někdy něco takového zkoušela, jakoby, jestli byla na nějakém castingu, jestli už někdy fotila, jakoby, nějakou, jestli dělala modelku. Did you ever try these castings, or did you ever try to be a model or something like that? This, never try. Nikdy to neskoušela. Mm-hmm. Dobře, a cože jí to napadlo, nebo vlastně jakoby proč se rozhodla zkusit to, nebo proč? What about your reasons that you are here? Why did you like to do this? First is my big dream is I'm a famous model. Takže all girls dream. Mhm. Takže to je velký sen stát se. Mhm. Profesionální modelkou. Neočekávaně. Tak. Je už pár posledních otázek. Jenom kolik měří, jak je vysoká? What about your height? 173. Do you have a job? Anywhere? No. Výborně, skvěle. Do you have any kids? What? Kids? Do you have any kids? No, nothing. You have a boyfriend? Husband, boyfriend. No? Nothing, I'm alone. Výborně. Tak, dobře, tak teď si mám tady jednu kameru do ruky a natočím si, jo? Teď ti to řekni. Okay, he takes this handcam and he will shoot me. Mhm. Dobře, já to tady zvládnu už a... Tak dobře, kdyby něco, tak můžeš zavolat. Mhm, okay. Bye. Thank you. Bye. So, okay, we are alone here. So, my English is not so much good, but... We will see. So stand up, please. Mm-hmm. And try to make some nice pose for me. Yeah, in this camera, you can look here in this camera or on the static camera. Yeah, it's no problem. Try to make some nice position for me. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Try to move and slowly. Mm-hmm. Turn. Okay, nice. Okay, it's a question.
I need from you.